Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, pane předsedající, pane premiére, zástupci vlády, já bych chtěl poděkovat za to, že vláda již před 14 dny zahájila diskusi se stranami ve Sněmovně, nejen tedy s koaličními partnery, ale i s opozicí. Myslím si, že ty dvě schůzky, které proběhly, zejména ta první, byla inspirativní i pro vládu a jsem rád, že řada těch návrhů, která byly navrhovány, dostála i sluchu šéfů a šéfky některých rezortů a ty se promítly do tohoto prvního balíčku, který dnes Sněmovna bude projednávat. Já bych, a vím, že ta situace je obtížná a ty věci se dějí velmi rychle, já bych chtěl požádat, pokud i třeba již je nějaký návrh ve fázi téměř hotové, zda by mohl být konzultován nebo poskytnut s důvěrou i poslancům, kteří se tím zabývají v rámci svých rezortů nebo výborů. Zejména ta věc týkající se školství z poslední doby skutečně bylo velmi náročné probrat všech 54 nebo kolik paragrafů během tak krátké doby, ale podařilo se a já děkuji lidem ve výboru, který se tím zabýval, že se tím i dnes prokousali. Já bych chtěl jenom, a jsem rád, že tady i pan premiér nás vyzval k užší spolupráci, zejména týkající se třeba i toho krizového štábu, chtěl zdůraznit a vím, že na úrovni komunální politiky nebo na úrovni krajů v regionech to ti lidé vnímají a solidárně si pomáhají, ale skutečně měli bychom se také zaměřit na skupiny nebo výrazněji na skupiny, které jsou v tuto chvíli vyloženě ohrožené. My se často díváme i v těch návrzích, řekněme, na toho běžného člověka, který v tuto chvíli buď to může pokračovat ve výkonu své práce, nebo je nějakým způsobem omezen, ale nastala situace týkajících se výkonu, jak třeba úřadu práce či sociálních služeb je skutečně tristní a ta řada lidí a v průzkumu nebo respektive ve studii, která byla zveřejněna na konci roku, rozdělení svobodou, se hovořilo o 40% lidí v české populaci, kteří jsou v tuto chvíli na nějaké, řekněme, kritické hranici pádu do chudoby a strádají. A na tyto je potřeba pamatovat také. Například je důležité, a myslím si, že už to bylo dobře rozjednáno, akutně řešit problém lidí v exekucích nebo lidí, kteří velmi rychle mohou být v nějaké finanční situaci, kdy nebudou moc dostat svým standardním požadavkům vlastně na život, nájmu, ale i třeba dluhům, které tak vznikají. Určitě by v dalším balíčku jsme se měli podívat na to, jakým způsobem by byl uplatňován insolvenční zákon, protože řada firem nemůže v tuto chvíli hradit své pohledávky. Já mám hodně informací z regionu, týká se to i třeba Ministerstva práce a sociálních věcí. Skutečně řada lidí se teď obrací na ten systém o pomoc a musíme určitě zajistit v tomto režimu, aby docházelo k řádnému vyplácení všech dávek a aby si na ně lidé mohli šáhnout. Další velká otázka, a jsou to skutečně ty nejohroženější skupiny, už v tuto chvíli má Česká republika velké množství lidí bez domova, v tuto chvíli to řeší města na nějaké své úrovni, třeba jsou prázdné hostely, protože cestovní ruch je v útlumu, měli bychom se i obrátit nebo nějakým způsobem systematicky řešit možnost podpory lidí bez domova, například skrze registr nebo ten slavný systém, kde jsou ty jednotlivé budovy v majetku státu, i třeba vytipovat nějaké možné objekty pro lidi, kteří jsou v rizikové skupině, nemají možnost někde zůstat v karanténě a jsou vlastně na ulici a jsou touto epidemií ohroženy. Já bych chtěl požádat, a nebudu teď jmenovat oblast OSVČ, ostatně to tady zaznělo a já i z těch debat s ministerstvy vím, že je shoda na tom směru té podpory, ne vždy na míře nebo způsobu, ale chtěl bych skutečně apelovat, aby se, řekněme, zprůchodnila ta komunikace týkající se návrhu zákonu a opatření mezi zástupci vlády a poslanci v poslanecké sněmovně, nejen opozičními poslanci, protože když se bavíme s kolegy, často některé informace, stejně jako my, se dozvídají z tiskových konferencí, a aby se tedy zákony, které budou měnit to prostředí v
České republice, pravděpodobně na poměrně dlouhou dobu, aby se schvalovaly jako zákony, ne jako rozhodnutí jednotlivých ministrů. Myslím si, že ta diskuze je velmi důležitá, protože i ty postřehy a parametry v těch jednotlivých rezortech můžeme naprvé udělat společně a správně, ne potom ty věci měnit. A můj druhý apel, myslím si, že to je důležité, v tuto chvíli budeme hlasovat o změně rozpočtu, budeme se bavit o míře deficitu a vláda již na svém jednání, nejen tedy deklarativně v tiskových konferencích, hovoří o těch impulzech do české ekonomiky, podpoře malých firem a samozřejmě budou to obrovská množství financí i třeba ze zdrojů, které nám na boj s koronavirem poskytne Evropská unie. Chceme využívat vlastně i změnu k tomu, aby třeba domácí firmy mohly dodávat potřebné materiály a já bych prosil a apeloval, aby toto rozdělování peněz a ta pravidla rozdělování byla naprosto jasně stanovena a aby se tak dělo zcela transparentně, aby bylo jasné, kdo v danou chvíli má na co nárok. Předejde to spekulacím, předejde to i nějakým podezřením a skutečně bavíme se o desítkách, možná stovkách miliard korun, které v tuto chvíli budou nasměrovány jiným směrem a je velmi důležité, aby toto bylo vyřešeno. Já bych chtěl poděkovat ještě jednou panu premiérovi, že teda dal tu nabídku opozici, která může v tuto chvíli tedy podle vyjádření navrhnout svého zástupce do centrálního krizového štábu. Také bych chtěl ocenit, že pan Ondráček navrhuje, a tady už ta debata proběhla mezi předsedy stran a panem premiérem, zřízení nějakého ekonomického týmu, který bude řešit ty ekonomické otázky na poli sněmovny. To si myslím, že je krok správným směrem. A já mám ještě seznam různých tedy návrhů. My je postupně zasíláme na ministerstva, ale já věřím, že tyto budeme moct probrat ze zástupci vlády, ideálně třeba dnes po přestávce nebo po jednání schůze sněmovny. Děkuji a věřím, že to společně zvládneme.